Kuře, to je prostě jistota. Na grill patří a ovoněný kouřem chutná nejlíp. Každá část se ale dělá trošku jinak. Když mám třeba stehna, ať už z kostí nebo bez, tak je půlka úspěchu zaručená, protože mají nejvíc tuku a tím pádem i nejvíc šťávy. Prsa grilluju nejradši z kůží a nebo třeba zabalený ve slanině. Dělám je rychle, aby se stihly propíct, ale zároveň nevysušily. No a když mám křídla, tak ty pro změnu nejlíp chutnají, když se dělají pomalu, aby se kůže vypekla do křupava a maso šlo krásně od kosti. No a pro klasiky pak doporučuji něco trošku novýho. Burger z mletýho kuřecího masa. A pokud si chcete ještě trošku víc experimentovat, tak udělejte kuře v celku, posazený třeba na plechovce staročecha. No a jaký recept z kuřecího masa jsem si pro vás tentokrát připravil já? Lehce marinovaný kuřecí maso v housce se salátem z kořenový zeleniny, s troškou majonézy a zakysanou smetanou. Zní to jednoduše, ale je to zatraceně dobrý. Nejdřív si připravím kořenovou zeleninu. Nastruhám mrkev, petržel a celer. Přidám trošku citronový šťávy, dám taky zakysanou smetanu, majonézu, sůl a pepř. Všechno pečlivě promíchám a podle chuti ještě přidám trošku cukru, soli, pepře nebo citronový šťávy. Kuřecí maso, v tomhle případě stehní řízky, lehce naložím. Jogurt, citronová šťáva, mletej česnek, sůl, pepř, kurkuma a paprika. Už teďka to vypadá hezky, ale já přidám ještě trošku oleje, rostlinného nebo olivového a podle chuti taky chili. Já s tím šetřit nebudu. A možná se ptáte, proč je tam i ten jogurt. Není to povinnost, ale maso díky tomu skřehne a je takový víc vláčný, prostě jemný. A teďka se nabízí otázka, jak dlouho to maso marinovat? Ideálně 1, 2, 3 i 4 dny, ale minimálně hodina, aby se maso aspoň trošku proleželo a všechny ty chutě se dostaly dovnitř. Zároveň to ještě trošku hoří, takže maso nebudu dávat na ten oheň, ale dám ho dopředu, na nepřímý žár, protože i tady vepředu je dost velký teplo. Když tam dám ruku, vydržím tak 1-2 vteřiny, to znamená takových 200-250 stupňů. Houska dle libosti, krásně ugrilovaný kuřecí maso a salát. Nandát a sníst. A pro ty z vás, kdo to chtějí mít hezky zelený, tak přidejte trošku polníčku. A těm z vás, kdo nemáte čas, tak Penny myslí i na vás. Kuřecí marinovaný prso na grill. Opéct a nandavat. Penny dostanete nejen kuřecí prsa, ale taky marinovaný stehna anebo křídla.